Je to pár dní, co jsem se vrátil ze Sicílie, kde jsem byl fotit a natáčet sopečné ostrovy, Vulcano a Stromboli. Jak by asi vypadaly tyhle záběry, kdybych je býval točil a fotil dronem a ne kamerou? Ty krásný. No, možná o dost lépe. Ale přesto jsem tohodle miláčka, tohodle drona sebou nevzal. Jo? A vlastně nepoužívám ho už celé roky. Nevzal jsem ho ani do jižní Afriky, či kamkoliv jinam. A já vám hned řeknu, proč. Většina z nás má při pořizování svého úplně prvního drona často velmi divoké a možná až romantické představy. Jo? Všichni si představujeme, že prostě budeme stát někde v krásné přírodě u vodopádu při západu slunce a ten dron nám bude prostě kroužit nad hlavou, bude všechno tu krásu kolem natáčet a všechno bude fajn. Jo? Ale problém je, že dřív nebo později zjistíte, že tyto představy se od reality práce s dronem mohou poměrně často zásadně lišit. Já jsem si třeba drona pořídil jako jakýsi upgrade k focení a natáčení, jo? Jako jakýsi nástroj, jak tu svou fotku a videa posunout na vyšší level, jak získávat vlastně unikátní content z unikátní perspektivy. Ano, a myslím, že podobně určitě uvažuje i většina z vás. Nicméně, poměrně brzy na to jsem zjistil, že jsem udělal chybu. Ale než si o tom povíme více, rád bych zdůraznil jednu věc. Účelem tohoto videa není vás odrazovat od koupě drona, ano. Účelem je upozornit vás na objektivní problémy, se kterými se budete při práci s dronem setkávat, ať chcete nebo ne. Natáčení s dronem totiž může být velmi stresující záležitost, ano. Za A vydává opravdu velmi nepříjemný hluk, aspoň je to tak u většiny dronů, jo. Který je tedy nepříjemný nejenom vašim uším, ale pravděpodobně bude nepříjemný i lidem v blízkém okolí, jo, které jakmile to drona zapnete, jakmile zlétne do vzduchu, tak vás prostě uslyší na 100 honů. Nehledě na to, že většina lidí nemá prostě drony ráda, jo, takže se může klidně stát, že prostě za váma přijdou a vynadají vám, což vás může docela nepěkně, jo, rozhodit. Jo. Za B, problém s updaty a kalibrací, ano, toho drona. Klidně se prostě vám může přihodit, mně osobně se to stalo, že vylezete na nějaký kopec, jo, a najednou prostě vám dron řekne, že je třeba stáhnout nějaký update, jo, a že bez něj prostě nepoletí. Ano. A vy v tu chvíli třeba nemáte signál, nemáte jak ten update stáhnout a prostě s tím dronem nevzlétnete a lezli jste vlastně na vrchol toho kopce úplně zbytečně, jo, a tahali jste prostě zbytečnou váhu sebou. Jo. Za C. Většina dronů vydrží v tom vzduchu zhruba kolem 20 minut. Jo. Některé drony více, některé méně, ale plus minus pár minut. A možná se vám to v tuhle chvíli zdá jako poměrně dost času, jo, na to, abyste natočili nějaký krátký záběr nebo udělali pár fotek, jo, specifických, konkrétních, které už máte vlastně rozmyšlené dopředu zhruba. Ale není to tak, jo, protože ten čas utíká opravdu rychle a vy když s tím dronem zlétnete, jo, tak než to naštelujete všechno dle vašich představ, jo, tak to prostě rychle uteče a nemusíte to stihnout, takže najednou potřebujete prostě přistát s tím dronem, vyměnit baterku a celé se to protáhne. Zade, dron je poměrně nebezpečná věc, ano, a teď nemyslím kvůli lidem, jo, ale kvůli zvířatům, kvůli ptactvu, ano. Teďka možná se vám to bude zdát jako blbost, jo, ale vlastně má úplně první zkušenost byla, když jsem si drona pořídil, že v Praze na zahradě jsem s ním chtěl jenom zkušebně prostě vzlétnout, jo. Tak jsem ho prostě zapnul, zlétnul jsem s tím dronem, já nevím, opravdu 30, 40, 50 metrů, teď nevím. A uběhl prostě pár vteřin v podstatě a najednou, ačkoliv byla čistá obloha předtím tak nikde, tak najednou kolem toho drona prostě byla, nevím, celé hejno ptáků bych řekl. A prostě útočili na toho drona, ano. Což znamená, že ten dron je může vlastně lehce zranit nebo zabít, jo. A dost jsem se v tu chvíli teda leknul. A podobná situace se vám může naprosto jednoduše stát, jo, kdekoliv jinde. A může to být poměrně, že jo, nepříjemná záležitost, poměrně průser, pokud by se vám to stalo někde v nějakém parku, jo, a tak dále. Takže i na tohle je třeba myslet a být v pozoru. A kombinace těchto těch věcí vlastně často vytváří ten stres, který může být člověku velmi nepříjemný, až se nakonec stane, že od užívání toho drona opustíte.
Ale to jsem ještě nezmínil, ten největší problém, co jsem měl vlastně já s tím dronem a který myslím, že nastane u většiny lidí a spousta mých známých a kamarádů, kteří si drona pořídili a fotí rovněž na kameru, tak vlastně časem téměř nebo úplně přestali toho drona používat. Protože vy brzy zjistíte, že musíte preferovat nějakou variantu. Buď prostě kameru, jo, foťák, a nebo toho drona. Nejde prostě fotit a natáčet dronem zároveň. Jo? Což teďka zase, jo, někdo si řekne, hej, to je přece jasný. No, jak se to vezme, jo? Protože vemte si, že prostě někam odcestujete a teďka máte nějaký plán, kam chcete chodit, kde chcete co fotit, chcete tam jít třeba na východ, západ a tak dále. Teďka nikdy nevíte, jak včas na tom místě budete, jo? Ať prostě budete plánovat sebe líp. A teďka, když prostě nastává nějaký ten ideální okamžik, kdy nemůžete prostě, kdy zapadá to sluníčko třeba, jo, kdy by byla ta fotka nejlepší, nebo ten záběr z drona nejlepší, tak to prostě nemůžete dělat obojí. Vy si prostě musíte vybrat, co budete dělat. Jo, jestli budete natáčet či fotit tím dronem nebo tou kamerou. Jo. Takže brzy zjistíte, že vlastně jedno či druhé musíte výrazně omezit, nebo prostě to vůbec sebou nebrat. Jo. A já v takovém případě vždycky budu preferovat tu kameru, jo, protože ta kvalita z té kamery bude prostě lepší. Jo. Zároveň nulový stres, jo. Prostě tím, že fotíte kamerou, nemáte žádný stres. Jo. Tím, že natáčíte a fotíte s dronem, tak prostě ten stres často vzniká, jo. Stekáte se právě, jo. Jste hluční a tak dále, jak jsem řekl před chvilkou. Takže musíte si jedno z toho zvolit. Já jsem si zvolil kameru. A spousta mých známých nakonec také zvolilo tu kameru. Jo. Také bych rád dodal, že i když si koupíte nějakého super moderního drona, který bude mít veškeré senzory, návratové módy a tak dále, tak stejně je tam poměrně vysoké riziko, že toho drona nějakým způsobem rozbijete. Ano. Já vám opět dám jeden můj vlastní příběh, jo, jako zkušenost za všechny. Jednou jsem se rozhodl, že prostě si udělám výlet ke Karlštejnu, k Lomům, Velká malá Amerika, no a když jsem byl u Lomu malá Amerika, tak jsem se prostě rozhodl, že se ho ze zhora hezky vyfotím tím dronem. Takže jsem prostě pustil drona, vzlétl s ním do vzduchu, jo. Teďka chvíle ho tam šteloval, udělal fotku, ale na co jsem se vykašlal je baterka, jo. Když jsem s tím dronem vzlétal, tak už měl už asi jenom polovinu nebo dvě třetiny baterky a jen tak jsem to stihnul cvaknout. A dron už se mi přepnul vlastně do návratového modu a chtěl se prostě ke mně vrátit, ano. A to v tu chvíli nastal problém, jo, protože on se neměl jak vrátit. Já jsem de facto vypouštěl z malého paloučku mezi vysokými stromy, jo, a svítilo prudké sluníčko. A já jsem drona nedokázal správně nasměrovat, protože jsem ho prostě na té obloze neviděl, ano, přes to slunko. A ten dron se ke mně nemohl vrátit skrze ty stromy, ano, protože prostě nějakým způsobem klesal a ty stromy prostě vytvářely nějakou překážku pro něj. A vlastně díky těm senzorům paradoxně on se ke mně nemohl vrátit, jo. Takže vlastně mu došla baterka, nemohl jsem ho už dále ovládat a on klesal dolů do toho lomu, ano. Takže měl jsem štěstí, že v tom lomu, malá Amerika, je tam vlastně dole krátký prostě plácek, jakoby poloostrůvek, kde mohl ten dron přistát, ano, bezpečně. Nicméně, takže se nerozbil, neutopil. Nicméně stejně jsem musel vlézt potom do toho lomu, dolů, jo, slézt, přeplavat ten lom na ten plácek a toho drona si vyzvednout a pak s ním takhle ho držet nad hlavou, toho drona doplovat zpátky na břeh a vyškrábat se zase nahoru. Jo. Dobře to dopadlo, ale chybělo opravdu málo, abych o toho drona přišel. A takovéto příběhy nejsou nic nevšedního. Jo. Prostě stalo se to každému prakticky aspoň jednou, protože málo kdo z nás si to uvědomí. Jo. Takovéto potenciální komplikace, když vlastně s tím dronem někde vzlétáme. A nezapomeňte taky, že pravidla ohledně používání dronů se od začátku roku 2021 velmi zpřísnila, ano. Nyní je vlastně třeba to vaše zařízení toho drona zaregistrovat, je třeba vlastně si vyřídit jakýsi, řekněme, řidičský průkaz, jo, pro pilotování dronem, což znamená, že musíte složit online jistý test, který skýtá asi 40 otázek,
mám pocit, že úspěšnost musí být nějakých 75%, takže musíte mít správně 30 otázek ze 40. A pokud vím, tak ten test není úplně jednoduchý, ano. A nehledě na to, že s tím dronem prakticky nesmíte vzlétnout do větší výšky, jak je 120 metrů, musíte ho mít vždycky na dohled a nesmíte ho pouštět vlastně v žádných národních parcích a tak dále a tak dále. Ano. Když se vlastně na to podíváte trošku podrobněji a blíže, tak když to trošku přeženu, tak ho nemůžete pustit skoro nikde, kde by to stálo opravdu za to, jo? Co se tedy Evropské unie týká. Takže myslete i na to, když se rozhodnete toho drona pořizovat a toho drona především preferovat oproti kameře.